Hankovi chytal jste českou postup na mistrovství světa. Jaký jsou z toho dojmy takhle druhý den? Tak dojmy jsou perfektní. Jako ty mi hodně pomohlo jako mít vysokou procentální úspěšnost v bráně. Dařilo se nám obrana, střelba. Si myslím, že to je super. Vlastně jste se rozvěděla, že budete na šampionátu jednička, až když vlastně vyšel nakonec a falešně pozitivně, ale test na covid Petře Kudláčkovi, tak byla to nějaká nervozita, nebo byl to trošku šok pro vás? Tak my jsme netušili, až do zápasu vlastně, kdo bude jednička, brány. Každopádně mě strašně mrzí, že nejela Peťa Kudláčková. Ta nějaká nervozita z vaší strany přímo jako v ten den zápasu? Jak se připravit na to speciálně, rychle se dostat do pohody? Tak nervozita. S panem Mikou jsme zkoukli nějaké videa, ještě s brankářkama. Takže jsme byli připravené a ukázalo se to v zápase pozitivní. Pomohl hlavně pak třeba ten první zákrok úplně jako šánuci navíc zjistit, jo, dneska to půjde. Jo, tak já si myslím, že určitě pro brankáře to je hodně důležité, se jako hned začátku šánu na míč, potom to už nastartuje člověka samo. A jaké pak byly reakce, asi předpokládám nějaké od příbuzných, od kamarádů, že ještě hned druhý den psali? No, tak přišlo mi asi 55 SMS, jako velké gratulace, jako všude i od lidí, od kterých bych to nečekala, takže velké pozitivní ohlasy, no. Gratulace, velká k úspěchu, ale hlavně ulevilo se vám pak včera po tom závěrečném hvězdu. No, ulevilo, protože v tom dvojzápase jsme byli favoriti a bohužel to se nám nepodařilo potvrdit v tom prvním utkání a o to těžší ten dvojzápas byl, takže ulevilo. Myslím, že se ulevilo nám všem, ale hráčky to k tomu přistoupili a zvládli to úplně perfektně ten dvojzápas, takže spokojenost, řekněme. On se vlastně ani ale úvodu toho druhého zápasu úplně nepovedl, tak báli jste se, že byste zase museli celý těch 60 minut dotahovat? No, on se nepovedl, protože jsme tam měli dvě vyloučené v prvních třech minutách a bylo důležitý bylo, že v tomto momentu, jak to bylo 3-0 asi v té třetí minutě nebo tak, tak jsme se hodně rychle vrátili, vyrovnali jsme asi na 5-5 nebo 6-6 v desáté minutě a potom už ten zápas se vlastně hrál trošičku víc v naší režii a pod tlakem byly Švýcarky, takže začátek sice byl, nebyl dobrý, ale nebylo to zapříčení nějakým podcením nebo něčím, bylo to zapříčení těma dvěma vyloučeníma, které jsme měli v prvních třech minutách. A v čem si myslíte, že oproti tomu prvnímu zápasu se teď Švýcarky přehrály víc? Byla to nějaká taková ta bojovnost, ta touha zase rychle se vrátit zpátky do utkání? Myslím si, že bylo tam z naší strany větší nasazení mnohem. A na rozdíl od toho Švýcarky byly pod větším tlakem, protože ona je vždycky jednodušší je to zkusit do Česka něco uhrát. A než, to znamená nebýt pod tlakem, než potom v tom zápase doma už se vidět na šampionátu a tohle z toho oni nezvládli. A myslím si, že možná taky to bylo zapříčiněné tou kvalitnější naší hrou, ale myslím si, že nedostali tolik prostoru a nehráli tak dobře jako v tom prvním utkání. Co říkáte vlastně na výkony Markety Jeřábkové a Hanky Mučkové, kterým se ten první zápas neúplně vyvedl a v tom druhém pak zazářili obě dvě? Jsem říkal někde, že kvalitní hráčka nevybouchne ve dvou zápasech po sobě. Markétě se v tom prvním zápase neúplně dařilo střelecky. Byl jsem přesvědčený o tom, že ten druhý zápas se jí podaří mnohem lépe. Byla tahounem v tom druhém zápase. Hanka tu roli jedničky v druhém zápase zvládla úplně famózně, ale já bych nechtěl, abychom mluvili jenom tady o těch dvou hráčkách, protože některý jiný hráčky tahli ten tým v prvním zápase, některý jiný hráli ten tým, tahli ten tým v druhém zápase, ať už gólama nebo brance, ale to vítězství bylo uhráno práci a hrou všech hráčů, kteří na hřiště se objevili. Markéto, ten první zápas se úplně nepovedl se Švýcarskem. Byl tam nějaký tlak k tomu druhému utkání, aby byl snaha se to zlepšit? Myslím si, že z naší strany určitá nervozita před tím druhým utkáním byla, což si myslím, že je i přirozený. Byli jsme v tomto dvoj utkání favoriti, kde už jsme se přesvědčili v tom sobotním utkání, že ne úplně s tím tak rádi hrajeme.
ale člověk, pokud chce být na nějaký úrovni výkonnostní, tak by se měl popasovat i s touhletou rolí, takže jsme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, že jsme potvrdili tu naši favoritskou roli. I když ten začátek úplně se taky nepovedl, vlastně po 5 minutách to bylo 0-3, tak byl tam nějaký strach, bylo potřeba něco změnit? Tak začátek utkání, vlastně přišly dvouminutové tresty, které se mohly zdát, že byly zbyteční, což byly zbyteční, ale opravdu si myslím, že na ty 2 minuty to byly. Byly z naší strany, myslím si, až jako neskušený z mojí strany a z Verči Malý. Ale už se stalo, prohrávali jsme 0-3 a vlastně jsme poločas dokázali obrátit na naši stranu, takže samozřejmě, že studio utkání je důležité, ale to nejdůležitější je ten konec. Byl tam klíčový ten první gol, střeli, říct si jo, hele, jde to. Já si myslím, že každý gol v tom zápase byl hrozně důležitý. My jsme nechtěli hrát vůbec a kalkulovat s nějakou remízou nebo s výhrou o gola. Takže my jsme jeli prostě na to je porazit a ukázat, že jsme o ten level víc než oni. A pro vás osobně 15 střelných utkání, vlastně vystřílený postup na mistrovství, se tam mohlo to být nějak lepší ve finále? Jak už jsem říkala, ty góly není otázka jenom jednoho hráče, který ten balon nějakým způsobem do té brány dopraví, ale je to o celém týmu a především o 6 hráčkách, který na tom hřišti jsou. Takže pak už je to jenom třešnička na dorsu. V anketě na Facebooku teda české házené ani nevedete teda, ale ve vyhlášení hráčů utkání tam vede právě brankářka, tak podle vás zaslouženě vzniklo to tam od ní celý ten úspěch? Jako každopádně, pokud máte v bráně něco takového, co předvedla Hanka Mučková, tak se ten zápas hraje určitě snadno, že v prvním poločase tam chytí neskutečný střely ze 6 metrů. Takže já si myslím, že pro ní je to určitě zasloužený, že na ní takhle byla obrovská, protože věděla, že s náma nemohla odletět Paťa Kudláčková. Naše dlouhodobá jednička Luca Satrapová je zraněná, takže ona tu roli převzala a opravdu si jedničkou s hvězdičkou. A teď pro vás mistrovství jste po 4 letech, tak těšíte se do Španělska? Rozhodně se těšíme, protože před 2 rokama to vlastně nevyšlo hodně smolně. A v tom zápase jsme právě, že nebyli favoriti ani trošku. To si myslím, že Švýcarky měly možná teďka větší šanci, než my tenkrát proti Černý hoře. Takže po 4 letech to bude určitě, zase si to užijeme.